Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku, část 15. Při objektivním posouzení nutno přiznat, že jednotky 27. pěší divize se za útoku na Butary tady zvlášť nevyznamenaly. Při dobré organizaci a rozhodném velení bylo v jejich silách obsadit celý ostrov už v den D, protože nesrovnatelně slabší japonská posádka. Nemohla déle odolávat 6,5 tisícům výtečně vybavených a vyzbrojených vojáků, podporovaných letectvem a námořním dělostřelstvem. Kritickými slovy na adresu výkonu 27. divize nešetřil zejména temperamentní námořní pěšák, velitel 5. výsadkového sboru, generálmajor Holland Smith, který se druhý den bojů osobně dostavil na ostrov. Aby si na velitelském stanovišti generál, generál Majora La, Ralfa Smise ověřil, co se vlastně děje. Je téměř jisté, že na Butaritary Holland Smith došel k závěru, že velitelský sbor 27. divize, v čele s vedícím generálem není na potřebné úrovni a svou nespokojenost, jak později uvidíme, dal důrazně najevo v červnu 1944. Za bojů o Saipan. I když ztráty pozemních jednotek nebyly veliké, za dobití Makinu zaplatilo tvrdou cenu námořnictvo. Kromě nešťastného výbuchu na Mississippi v den D došlo ještě k další a daleko vážnější tragédii. Když velitel japonského spojeného loďstva obdržel zprávu o pohybu invazního uskupení a vylodění v Gilbertových ostrovech, Vyslal do této oblasti osm ponorek s úkolem nepřítelem sledovat a napadat. Část jich vyplula ze základem v truku a kvale, kvajalajnu. Část byla stažena z hlídkových plaveb. V noci dne 23. listopadu dosáhla prostoru makinu jedna z nich, I-175, korvetního kapitána Suná Tabaty. V časných ranních hodinách 26. listopadu proplouvala rychlostí asi 15 uzlů 20 mil jihozápadně od Butaritary operační skupina kontradmirála Roberta Griffina. Jejíž jádro tvořili tři doprovodné letadlové lodi kontradmirála Henryho Malinixe. Tichomorské loďstvo přes všechny posily, kterých se mu v posledních měsících dostalo, stále trpělo nedostatkem torpedoborců, těchto rychlých a obratných plavidel, zabezpečujících zejména protiponorkovou ochranu velkých bitevních a letadlových lodí. Proto byly pro Malinixovu skupinu určeny jen čtyři a ke všemu jeden z nich byl vyslán se zvláštním posláním k Makinu, takže zůstali tři. Zatímco okolní vody zahalovala temnota a měsíc zakrývaly mraky hnané mírným jihovýchodním větrem, Palubní letouny na letadlových lodích už naplňovaly své nádrže palivem, aby hned s prvním světlem mohli zlétnout. Ve 4 hodiny 35 minut hlídky na torpédoborci Franks zahlédly na hladině závlesk a kontradmirál Griffin nařídil zjistit, co jej způsobilo. Franks tedy odplul a k ochraně tří letadlových lodí od této chvíle zbyly jen dva torpédoborci. Radiolokátory neustále ohlašovaly přelety neznámých letounů a jak se později ukázalo, Záblesk způsobila světlice schozená jedním z nich, která měla ostatním označovat pohyb nepřátelského hladinového uskupení. Krátce na to se na obrazovce radiolokátoru bitevní lodí Mexikou objevil signál oznamující hladinu, hladinový kontakt, který všech po čtyřech minutách zmizel. Dřív než jej bylo možno prověřit. Šlo o ponorku I-175, která když zjistila, co potřebovala, se mezi tím ponořila. Protože se často objevovaly falešné odrazy vznikající z nejrůznějších příčin a akustický lokátor přítomnost nepřátelské ponorky nepotvrzoval, operační skupina pokračovala bezprostředně předtím v zahájeném obratu na severní kurz. Obrat Dokončený v 5.08, ji přivedl přímo před torpedomety číhající ponorky. O pět minut později torpedo zasáhlo ve střední části trupu letadlovou loď Lyskem Bay. Exploze měla katastrofální následky. Oranžové plameny vyšlehly do výšky 300 metrů a loď se otřásla jako při úderu gigantickou pěstí. Za pár vteřin vybuchlo skladiště leteckých pum. Letadlová loď se začala doslova rozpadávat. Lidé, části letounů, palubních nástaveb, ocelové pláty, to vše létalo vzduchem. Už na palubu New Mexico plujícího ve vzdálenosti 1300 metrů, až na palubu, dopadaly pokroucené trosky a kusy lidských těl. Třetina trupu Lajskom Bay byla na jak se v podpaloví šířily ohně. S rachotem vybukovala uskladněná munice a rudé jazyky plamenů prošlehávaly bordící se letovou palubu. 23 minuty po zásahu vrak lodi s hrozivým sykotem unikající páry a vzduchu zmizel pod hladinou. Spolu s ním kontradmirál Malinix, velitel lodi kapitán Wild Sea, 51 důstojníků, a 591 mužů posád. 55 důstojníků a 217 mužů, kteří byli buď explozemi v držení přes palubu, nebo dokázali potápějící se loď v posledních minutách opustit, nyní zoufale bojovalo o život na hladině pokryté hořící naftou a olejem. Většinu z nich vytáhli Morris a Hikes, jediné dva torpedoborce, které se v tu chvíli nacházeli poblíž. Mnoho trosečníků bylo ve strašném stavu, s rozsáhlými popáleninami, oslepeni, s těžkými vnitřními zraněními a se zlávanými údy. Tato dramatická situace přinesla i řadu příkladů velkého hrdinství a obětavosti, kdy námořníci s lehčími zraněními drželi nad vodou své bezmocné druhy až do příjezdu záchrany člunů. Jiní se opakovaně vrhali do olejové kaše, a pomáhali ostatním nešťastníkům. Záchrana trosečníků natolik zaměstnala oba torpédoborce, že se po I-175 podařilo poté, co vystřelila ještě jedno torpédo, které naštěstí druhou letadlovou loď minulo, nepozorovaně zmizet a bezpečně se vrátit na tru. Její posádka se však dlouho ze svého úspěchu u atolu Makin netěšila. Již 5. února 1944 Překvapili I-175, dva americké eskortní torpedoborce ve vodách Marshallova souostroví a potopili. <těk> Japonci se pokusili napadnout tentokrát ze vzduchu i skupinu palebné podpory kontraadmirála Turnera, ale jejich možností omezoval nedostatek letounů, následek těžkých ztrát utrpěných v předchozích měsících při opakovaných spojeneckých náletech na japonské letecké základny museli sáhnout až na dno rezerv, aby mohli ve dne 23. až 25. listopadu přemístit struku převážně z letadlových lodí na základnu Roy v Maršalově souostroví přes 60 bombardérů a stíhače. Už 25. listopadu večer 13 dvoumotorových bombardérů vyzbrojených pumami i torpédy zautočil. Ternerovi tři bitevní lodi, dva křižníky, dvě doprovodné letadlové lodi a sedm torpédoborců v tu dobu operovali asi 60 mil východně od ostrova Butaritary. Po setmění japonské průzkumné letouny schodili po stranách amerického uskupení světelné boje a osvětlili je padákovými světlicemi, aby blížícím se bombardérům usnadnili vyhledání cílu. Bombardéry typu Betty zautočili ve dvou vlnách. Kontraadmirál Turner se svými plavidly skvěle manévroval. V 76 minutách, kdy nálet trval, provedl 26 změn kurzu. Nalétávající japonští piloti za celou dobu nebyli sto dostat se do postavení, které by jim umožnilo lodi zasáhnout, ať pumami nebo torpédy, a nálet už skončil pro Japonce zcela neúspěšně. Víc již Turnerová skupina obtěžovaná nebyla. Zbytky japonského letectva v Mikronézii se snažili čelit vážnější hrozbě. Vylodění na Taravě. Ne 29. listopadu transportní lodi přivezly na Makin posádkové oddíly a invazní jednotky spolu s většinou plavidel Severního útočného svazu se vrátili do Pearl Harbor. Kontrolnál Turner tím ukončil svou čtvrtou obojživelnou akci. Dne 12. listopadu 1943 vypluli z nových Hebrid na sever k atolu Tarava hlavní síly Jižního útočného svazu, včetně 16 transportních lodí, lodí vezoucích 18 600 mužů, druhé divize námořní pěchoty. Příštího dne se k ním připojilo pět doprovodných letadlových lodí a 16. listopadu tři lehké křižníky, které právě ukončili doprovod konvoje přivážejícího posily na Buganville. Až ze San Diego, ze západního pobřeží Spojených států, připluli velké tankové lodi, naložené obojživelnými traktory a do sestavy svazu se zařadili poblíž souostroví Ellis. Celému uskupení více než 50 lodí velel kontradmirál Harry Hill z paluvy bitevní lodi Maryland. Jedné z těch, které byly opraveny a znovu uvedeny do služby, po těžkých poškozeních utrpěných za japonského náletu na Pearl Harbor. 7. prosince 1941. Kontradmirál Hill byl na rozdíl od vrditele Severního útočného svazu, strohého a přísně vypadajícího Turnera s ocelově šedýma očima, které dokázaly metat blesky, když se něco nedařilo, mladistvého pružného zjevu, často se usmíval, měl rychlé pohyby, a nad modrýma očima hustou hřívu vlasů, které jen sem tam začínaly šedivě. Byl to ale velmi schopný a užážlivý důstojník. Na Marylandu se plavil i velitel druhé divize, generálmajoru Julian Smith, který vzhledem k přísnému utajování skutečného cíle operace až 14. listopadu po vyplutí svým vojákům oznámil, že jejich úkolem je obsadit atol Tarav. Vím, řekl při té příležitosti, že rozhodným způsobem porazíte a zničíte zrádného nepřítele naší vlasti a váš úspěch dodá nové vavříny slavné tradici našeho sboru. Jak se však brzy ukázalo, zvolení starší bitevní lodi za veditelské plavidlo nebylo nejlepším řešením. Velící důstojníci a jejich štáby neměli na její palubě dostatek prostoru. A co bylo nejhorší, komunikační systém lodi neodpovídá náročným požadavkům řízení velké výsadkové operace. Nejvážnější potíže vznikaly v okamžiku, když zaborácela 406 mm hlavní děla. Silné otřesy způsobovaly rozsáhlé poruchy a spojení se stalo zcela fungovat. Prvnímu kontaktu s nepřítelem došlo 18. listopadu, kdy se vysoko na obloze objevil japonský průzkumný letoun. Následujícího dne ráno stíhací ochrana napadla a sestřela dalšího nepřátelského průzkumníka. Velký čtyřmotorový bombardér kolem půlnoci z 19. na 20. listopadu byla tarava téměř na dohled. Křižníky a bitevní lodi zajišťující palebnou přípravu zaujímali určená postavení, a transportní lodi odplouvaly do překládacího pásu. Tarava, nejvýznamnější že ze 16 atolů Gilbertova souostroví, leží asi 100 mil jižně od Makinu. Jde o trojúhelníkový korálový atol, jehož východní a jižní strana je tvořena řetězem nízkých úzkých ostrovů, západní stranu tvoří linie ponořených korálových ostrovů útesů, a pouze na dvou místech je přerušená dostatečně hlubokými a širokými kanály, umožňujícími proplutí lodí do vnitřní laguny. Ostrov Bétio, hlavní cíl útoku, se nachází v jihozápadním rohu atolu. Má plochu asi 2,5 km čtverečních, ale snad každý jeho metr Japonci opevnili. V nejširší střední části ostrova Umístili 1400 metrů dlouhou zletovou dráhu a do trojúhelníku sestavené pojížděcí dráhy. Zbytek ostrova pokrývaly kokosové palmy a pod nimi se ukrýval dokonalý obranný systém. Jeho složitost a vybavení již bylo zmíněno. Generál major Gillian Smith také svým mužům neskrýval, že útok na Bétio nebude žádnou procházkou a že je třeba počítat se značnými ztrátami. Bohužel měl pravdu. Japonský velitel, kontradmirál Shibasaki, podle pozdější výpovědi jednoho ze zajatců prohlásil, že američané nedobudou taravu ani s milionem mužů a za sto let. Při zkoumání podmínek na Bétiu bylo zjištěno, že pro vylodění padají v úvahu tři místa. Jedno na jižním pobřeží, druhé na západním, a třetí na severní straně ostrova, z prostoru Laguny, kde vybíhalo od břehu přes korálové útesy až do hlubokých vod 700 metrů dlouhé molo. Japonci předpokládali, že pokusí-li se nepřítel o invazi, učiní tak na jednom z prvních dvou míst a proto je obě silně upevněny. Američané si tedy vybrali relativně nejmenší zlo a zvolili severní stranu kde k vylodění určené pláže nazvali Červená 1, Červená 2, Červená 3. Na této frontě tří praporů měla námořní pěchota vstoupit na břeh. Hned v den D obsadit západní část ostrova s letištěm a příštího dne vyčistit východní část. 45 minut po půlnoci 20. listopadu zazněl na transportních lodích budíček. O čtvrt hodiny později námořní pěšáci dostali bohatou snídani, Smíchanými vejci, biftekem a kávou. Ve 3 hodiny 55 minut zakotvilo všech 16 transportních lodí v překládacím pásmu a zazněl signál spustit čluny. Za necelou hodinu byly invazní čluny ze 6 transportních lodí, vezoucích úderné jednotky prvního sledu na hladině, a odpluly k velké výsadkové tankové lodi, naložené obojživelnými traktory. Tam pěšáci první útočné vlny přestupovali z člunu do traktorů, které jeden za druhým vyjížděli z otevřené přídě tankové lodi. V době, kdy na dopravních lodích dávno panoval čilý ruch, na palubách bitevních lodí, křižníků a torpedoborců byl zatím zdánlivý klid. Až pět minut po páté hodině raní torpedoborec Mead porožil kouřovou clonu mezi pobřežím Bétia a bitevní lodí Maryland aby zakryla záblesk provázející katapultování průzkumného letounu a bojové lodi, co nejdéle zůstaly ve tmě, ukryty před zraky obránců ostrova. Japonci jej zřejmě přeci jen zahlédli a o dvě minuty později, zahájili pobřežní baterie palbu. 406 mm děla bitevních lodí odpověděla okamžitě. Zdálo se, že celý ostrov explodoval ve sloupech ohně a kouř. Oscilování japonských baterií trvalo do 5. 5. hodiny 42. minuty a jakmile se začalo rozednívat, Měli přiletět bombardéry z palub jižní skupiny letadlových lodí. Kontradmirál Hill proto rozkázal palbu zastavit. Jednak by granáty lodních děl ohrožovaly nízkoletící letouny a jednak bylo třeba, aby se usadili z rozvířené mraky prachu zakrývající pilotům cíle. Letouny z Essexu, Bunker Hillu a Independence měly sice spoždění, ale nakonec se objevili a útočili na ostrov sedm minut. Poté znovu zaborácela lodní děla, tentokrát už nešlo o umlčení japonských pobřežních baterií, ale o systematické zasypávání celého ostrova tisíci tunami žhavého kovu. Ve stejnou dobu dvě minulovky začaly čistit jeden z vězdů do laguny a označovat příbřežní útesy, které by ohrozily invazní plavidla. V 7 hodin 15 minut minulovka Pursuit rozsvítila reflektory, navádějící první skupinu obojživelních traktorů, které připlouvaly k pobřeží zahalenému prachem a kouře. Každý traktor veze 20 až 25 mužů a pro přepravu tří údených praporů jich bylo užito přes 100. I když ostřelování a bombardování část pobřežních baterií vyřadilo, nepřátelská děla a těžké kulomety ukryté v betonových pevnostkách nebo bunkrech vybudovaných z navrstvených kmenů kokosových palem většinou odolali. Po překonání útesové bariéry se obojživelné traktory ocitly pod jejich palbou. Od okamžiku, kdy zmrkla lodní děla, do chvíle, kdy se obojživelné traktory přiblížily k pobřeží, uplynulo 20 až 30 minut. A tato doba Japoncům stačila k přesunu z jižního břeha ostrova na severní, kde posílili obraná postavení na vyloďovacích plážích. Čekali, až traktorům zbývalo překonat posledních 100 metrů mělkých příbřežních vod a poté zahájili palbu z děl lehkých a těžkých kulometů, minimetů a ručních zbraň. Projektily snadno probíjeli nechráněné boky traktorů, zabíjeli řidiče, poškozené motory vynechávaly, explodovaly nádrže pohoných mod. Několik traktorů bylo zcela zničeno, jiné zůstaly na hladině neschopny dalšího pohybu, a skýtali tak ideální cín. Vojáci, kteří přežili, z nich vyskakovali a poslední desítky metrů se brodili ke břehu v dešti nepřátelské palby. I v tomto rozpoutaném pekle v 8 hodin 55 minut první oddíl námořních pěšáků stoupil na břeh. O 15 minut později již byl na pláži Červená 1 téměř celý prapor. Za dalších 7 minut se na pláži Červená 3 vyloďoval druhý prapor. Když se v 9 hodin 22 minut na pláži Čeremená 2 vyloďoval třetí prapor, utrpěl tak těžké ztráty, že jedna jeho rota přišla o polovinu mužů dřív, než první její voják vkročil na Za prvními třemi vlnami oboživených traktorů přicházely dvě vlny výsadkových člunů s dalšími oddíly pěchoty, stanky a děloselestvem. Čelní plavidla, pokoušející se překonat korálové Prahy, a útesy zjistila, že nad těmito podmořskými překážkami je průměrně 5, 10 a maximálně 90 cm vody. Protože standardní výsadkový člun měl ponor kolem 120 cm, žádný z nich se nemohl dostat ke břehu. Tanky vyjeli z člunů do vody a snažili se dosáhnout pobřeží vlastními silami. Čluny s 37 mm polními děly byli přinuceni vrátit se a čekat až do noci, než se příliv poněkud zvedl. Pěchota buď přestoupila do obojživených traktorů, vracejících se od vyroďovacích pláží po vysazení první vrny, nebo se i se zbraněmi a výstrojí brodila od útesové bariéry ke břehu. A právě tito muži z pravidla popás ve vodě, překonávajících posledních 200 až 400 metrový úsek, utrpěli nejtěžší ztráty, k jakým den D na bétiu došlo. Japonští vojáci, pálící z pušek a kulometů, je měli zcela bezbrané jako na dlani. Jedinou jakou s s ochranou jim skýtala konstrukce do moře vybíhajícího mola, ale mnoho z nich zemřelo nebo bylo zraněno dřív, než jej dosáhli. Jednotky se promíchávaly, čety byly odtrženy od svých rod, řada velitelů byla zabita, nebo skončila jinde než jejich mužstvo. Velení přebírali mladší důstojníci a poddůstojníci, jen málo která jednotka si udržela řádnou organizaci. Stejně tomu bylo i na úrovni praporů, které se ocitaly na jiných úsecích pláží, než jim byly určeny. Dokonce i velitel druhého pluku a současně velitel všech jednotek prvního sledu, plukovník David Schaub, se i se svým štábem dostal do velkých obtíží. Vysvětkový člun, který jej vezl, též nebyl stop překonat útesy a uvázl. Plukovník zastavil oboživený traktor, vracející se od břehu s raněnými, raněné přikázal přeložit na svůj člun a sám s příslušníky štábu pokračoval v traktoru k pláži Červená 2. Vozidlo se dostalo do těžké nepřátelské palby. Bylo proděravěno a jeho řidič smrtelně zraněn. Plukovník spolu s ostatními důstojníky vyskočili z napůl potopeného traktoru a měli hodně štěstí, že se jim podařilo dosáhnout mola. Odtud Šoup začal pomocí vysílačky organizovat činnost svých praporů na břehu a až kolem poledne se dostal na ostrov a mohl si tam zřídit stálé velitelské stanoviště. Obojživené traktory utrpěly citelné ztráty. Již při převozu prvních útočných vln a jak hodiny ubíhaly, počet plavby se stále snižoval. Některé byly zničeny, když přiváželi na ostrov posily a zásoby. Další byly natolik proděravěny, že se potopily, jakmile při zpáteční cestě dosáhly hlubší vody. Pár z nich vyřadili poruchy, jiným došly pohoné hmoty. Protože šlo o jediné pravidlo, schopné překonat těsně pod hladinou se nacházející útesy, a byla snaha je uchránit, připlouvali nakonec ke břehu pouze jedním, relativně nejbezpečnějším kanálem podél Mola, ale i tak se japonským kulometříkům a dělostřelcům dařilo vyřazovat další a další. Velitel druhé divize, generálmajor major Gillian Smith, si na bitevní rodi Maryland dobře uvědomoval, že vyloděné jednotky nemohou uváznout na pobřežním pruhu, ale musí být plynule posilovány a vyvíjet na nepřítele neustávající tlak, mály být BTO obsazeno bez neúnosně vysokých strát. Přitom korálové útesy dál zadržovalo invazní čluny, připlouvající s posilami a materiálem a obojživených traktorů měla divize k dispozici stále méně. Navíc, protože se zatím nepodařilo nepřítele vytlačit z pobřežních postavení, Záložní jednotky blížící se ke břehu se ocitaly pod těžkou palbou, hned jak vystoupili z plavidel, která je přivezla. Za této situace jedinými posilami přicházejícími na ostrov byly malé skupinky námořních pěšáků, kterým se podařilo přebrodit několik set metrů pokrývaných vražednou nepřátelskou palbou. Tak tomu bylo celé dopoledne. A až po polední plukovních šoub, dokázal navázat spojení s podřízenými veliteli a na velitelství divize na Marylandu začal odesílat přesnější informace spolu se žádostmi o munici, zdravotnický materiál a leteckou podporu. Teprve během odpoledne se třetímu praporu 8. pluku podařilo pevně zachytit na západní straně pláže Červená 1 a mohl předmostí zvolna rozšiřovat. Velkou pomoc mu po několik hodin skýtali dva střední tanky typu Sherman. Dopoledne v den D směřovalo na červenou 1.6 Shermanů přivážených invazními čluny. Velitelé člunů však nemohli najít místo, kudy proniknout přes korálový práh a po nějakou dobu kolem něj bezvýsledně kroužili. Pak obdrželi rozkaz na práh najet a spustit rampy. Tanky věly do vody, a vydali se na téměř tisíc metrů dlouhou cestu ke břehu. Před nimi se v mělké vodě brodili vojáci, kteří praporky označovali hlubší místa a nakonec tanky dosáhly pláže. Když dojeli k průlomu v pobřežní bariéře postavené z kmenů poražených kokosovníků jedinému místu, kde mohli věc pláže, velitel skupiny s hrůzou zjistil, že tam všude leží spousta mrtvých a raněných vojáků. Než by riskoval, že pásy svých vozidel, dosud žijící nešťastníky rozdrtí, dal rozkaz vrátit se do vody, podél pobřeží dojet k západnímu břehu ostrova a pro pokusit se proniknout na pevninu tam. Během tohoto přesunu čtyři tanky zapadly do děr a s motory zalitými vodou uvázly. Jen dva se dostali na břeh a podpořili třetí prapor. V odpoledních bojích však i oni byli vyřazeny, jeden z nich nepřátelská palba zapálila a druhý těžce poškodila. Ve večerných hodinách 20. listopadu byla situace výsadku na Bétiu stále neuspokojivá. Útočné prapory drželi dva od sebe oddělené úzké pruhy pobřeží. Postup vpřed byl velmi pomalý, Protože Japonci z dobře chráněných palemních postavení stále a velmi účinně pláže postřelovali. Zvednout hlavu jen o pár centimetrů znamenalo riskovat život. Z asi pěti tisíc vyloděných vojáků, jich už bylo 1500 mrtvých nebo zraněných. Nesmírnou statečnost prokazovali se pse prokazovali příslušníci zdravotnické služby, kteří po celý den pod nepřátelskou palbou převáželi raněné na gumových člunech přes útesy k invazním plavidlům, která je přepravovala na transportní lodi, kde se jim dostávalo nejnutnějšího ošetření. Tak bylo první den evakuováno několik set. Když padla v den D tma, polovina námořních pěšáků na pobřeží držela stráž, a druhá polovina se pokoušela odpočinout si v improvizovaných okopech, pracně vyhrabaných v tvrdém korálu. Nikdo neměl dobrý pocit. Všichni očekávali japonský protiúto. Stejné naplatí vládlo i na transportních a bojových lodích, zdržujících se v pobřežních vodách. Na Marylandu generál Major Gillian Smith a jeho důstojníci naslouchali kdy se z ostrova ozve střelba, oznamují, oznamující, že nepřítel vyrazil. Bylo však ticho. Prásklo jen pár výstřelů. Zkušení veteráni druhé divize dokázali zachovat klid, nepodléhali rozjitřeným představám, nováčků, neděsil je každý neznámý zvuk a pohyb. Noc prošla klidně. Generálmajor major Smith se později vyjádřil, že kontradmirál Shibasaki prohrál bitvu o tím, že onu první noc, kdy předmostí bylo ještě velmi, velmi zranitelné, nezautočil. Rozhodný protiútok by měl naději, že zatlačí američani zpět do moře. Shibasaki však zřejmě útočit nemohl, ani kdyby tento úmysl pojal. Polovina jeho mužů byla mrtvá a co bylo asi nejdůležitější, kontradmirál ztratil ze svého velitelského stanoviště spojený s podřízenými jednotkami a jednotlivými obranými postaveními. Neboť těžké ostřelování lodními děly a letecké bombardé, bombardování, předcházející vylodění, na mnoha místech přetrhalo telefonní linky a japonský komunikační systém na ostrově byl zcela ochromen. Generalmajor Gillian Smith disponoval dvěma prapory záloh, třetím a prvním praporem 8. pluku. Šestý pluk divize zůstával v záloze veditele invazních sil, Kontraadmirála Turnera a nemohl být použit bez jeho souhlasu. Když úderné jednotky v den D narazily na houževnatý odpor nepřítele a postup do nitra ostrova byl zabrzděn, generálmajor nasadil třetí prapor. Ani poté se však nepodařilo získat iniciativu a Smith neviděl jiné východisko, než vrhnout do boje i první prapor. Protože by však zůstal úplně bez záloh. Požádal kontradmirála Ternera o uvolnění 6. pluku. Turner, který znal bojové kvality druhé divize námořní pěchoty a věděl, že situace musí být skutečně vážná, žádal její veditel o poskytnutí záloh neprodleně souhlasil a takyž ve dvě hodiny odpoledne 20. listopadu mohl Smith rozkázat prvnímu praporu, aby se připravil k vylodění. Spolu s vojáky Praporu nastoupil do invazních člunů i velitel 8. pluku plukovník Elmer Hall se svým štábem. Od dvě hodiny později vydal Smith Hallovi rozkaz vylodit se s prvním Praporem na východní straně před mostí. Vzhledem k další z řady poruch ve spojení mezi bitevní lodí Maryland a útočícími jednotkami, Hall rozkaz vůbec neobdržel. A teprve o půlnoci Smith na Marylandu zjistil, že první Prapor stále čeká ve výsadkových člunek na nástupní linii několik kilometrů od pobřeží. Celý Prapor, plukovník Hall a jeho štáb tam zůstali až do ranních hodin 21. listopadu. V jakém stavu se všichni po 12 hodinách strávených v malých neustále se houpajících a kymácejících plavidlech nacházeli, není třeba vysvětlovat. Až po páté hodině raní přišel rozkaz k vylodění a na žádost plukovníka Šoupa pro velitele jednotek na Bétiu měla být cílem prvního praporu pláž Červená jedna. Čluny konečně vypluli k pobřeží. V 6 hodin 15 je zastavila linie útesů a vojáci včetně plukovníka Hóla a ostatních důstojníků se brodili ke břehu vzdálenému více než 400 metrů. Stráty byly opět těžké a teprve v 8 hodin se mohl velitel prvního praporu, major Hayes, s polovinou svých mužů hlásit u plukovníka Šoupa. Ten mu přikázal prapor zreorganizovat, zaútočit západním směrem a zlikvidovat Japonci stále držený klín mezi plážemi Červená 2 a Červená 1. Úkol byl o to obtížnější, že hejsovi vojáci museli nepřátelské postavení dobývat jen s pomocí kulometů, granátů a pušek, neboť o plamenomety a výbušní přišli ve vodě při těžkém přesunu od útesu k pobřeží. Nicméně zakrátko vyrazili. Ráno 21. listopadu Druhý den po vylodění se stále ještě invazním jednotkám nedařilo nepřátelskou obranu rozhodujícím způsobem rozrušit. V 8 hodin 52 minut plukovník Šoup odeslal rádiem na Maryland žádost. Je nezbytné, abyste obojživelnými traktory dopravili na práš červená 2 munici, pitnou vodu, potraviny, zdravotnický materiál a evakuovali velké množství zraněných. V 11.30 odeslal veliteli divize další hlásení. Situace na pobřeží nevypadá dobře. Ve 12 hodin 25 minut generál major Gillian Smith rozhodl nasadit poslední zálohy. Šestý pluk námořní pěchoty a vylodit jej na zelené pláži na západní straně ostrova, kde již část pobřeží obsadil třetí prapor osmého pluku. V tomto prostoru se na žádost velitele třetího praporu přiblížili k pobřeží dva torpédoborce, a začali ostřelovat nepřátelské bunkry a opevněná postavení, která dosud bránila všem pokusům o průnik do vnitrozemí. Palbu lodních děl korigoval dělostřelecký důstojník válečného námořnictva, vyslaný na pobřeží a byla tak účinná, že brzy po polední už třetí prapor mohl za podpory tanků vyrazit k útoku. Zatímto třetí prapor zaměstnával japonskou obranu, Gumové čluny přivez, přivezli v odpoledních hodinách první oddíly šestého pluku. O něco později zvedající se příliv umožnil i výsadkovým člunům připlout až k pobřeží a vyložit tanky a lehká děla. Situace se konečně začala měnit k lepším. Ve čtyři hodiny odpoledne již mohl plukovník Šoub poslat na Maryland stručné hlášení. Vítězíme! Do večera se podařilo obě předmostí jak zelenou pláž, tak pláže červená 1, 2, 3, rozšířit. První jednotky už přešly napříč ostrovem a dosáhly jižního pobřeží, čímž byla japonská obrana rozdělena na dvě izolované části. Zlepšila se i organizace přísunu posil, zásub a evakuace raněných. V 6 hodin večer se na pobřeží objevily první dva džípy, táhnoucí do palebních postavení 37 mm děla. Při pohledu na ně pravil válečný korespondent časopisu Life Bob Sherwood. To je známka jistého vítězství. Japonci na BTU si se ještě potření nebyli, ale karta se začala obracet. Ve večerních hodinách přibyl na ostrov náčelník štábu druhé divize plukovník Merit Edson, který získal pověst vynikajícího bojovníka za bojů na Kvadal kanálu a převzal od plukovníka Šoupa velení všech vyloděných vojsk. Celou noc oba důstojníci strávili plánováním operací pro příští den. Ani v noci z 21. na 22. listopadu Japonci nezautočili. Už neměli sil. V raních hodinách 22. listopadu odposlechová služba zachytila poslední japonskou rádiovou depeši vysílenou z atolu Tarava. Naše zbraně byly zničeny a od této chvíle se každý pokouší o poslední výpad. Ať žije Japonsko tisíc let. Brzy po rozednění 22. listopadu tři americké prapory za podpory letectva a lodních děl zahájili koordinovaný útok na dosud se držící japonská postavení a současně přibyl na ostrov další prapor 6. pluku. Krátce předpolednem se spaloby bytovní rodí Maryland přemístil na ostrov i velitel druhé divize generálmajor Gillian Smith s devíti důstojníky štábu divize. Vylodili se na zelené pláži, ale brzy zjistili, že vhodnějším místem k řízení operací je pláž Červená 2, kde hned z zřídil velitelské stanoviště plukovník Show. Generál a jeho důstojníci zvolili k přepravě na Červenou pláž obojživelný traktor, který je měl převést kolem pobřeží. Vzhledem ke stále aktivním ohniskům japonského odporu na pevnině se sice zdála cesta po vodě nejjednodušší, ale nechybělo mnoho a mohla skončit zle. Japonci začali vozidlo ostřelovat a poškodili je tak, že nebylo schopno další plavby a navíc těžce zranili řidiče. Generál musel přesednout na rychle vyslaný další obojživelný traktor a jenom o vlas unikl smrti nebo vážnému zranění. Na celé ostrovní frontě byly zatím sváděny urputné boje. Pěšáci, kryti lehkými a středními tanky, postupovali od jednoho nepřátelského opěrného bodu k druhému a plamenomety rušími granáty a náložemi trhaviny je ničili. Japonci kladli zuřivý odpor a americké ztráty narůstaly. Generála Smise, zejména znepokojoval velký počet padlých nebo raněných důstojníků, což způsobilo značné komplikace v systému velení. Přesto bylo na sklonku dne obsazeno letiště a nepřítel byl neúprosně zatlačován k východnímu konci ostrova. Po setnění zoufali Japonci vyrazili k protisteči. Po tuhém boji však byli odraženi. Během noci se pokusili o protiútok ještě dvakrát, ale neuspěli, a jediným výsledkem těchto divokých výpadů byly stovky mrtvých, objevené ráno 23. listopadu před americkými pozicemi. 4. dne boju stály před druhou divizí dva úkoly: zlikvidovat silné japonské opevnění, opevněné postavení, které se dosud, i když zcela izolováno, drželo mezi plážemi červená 1 a červená 2, a obsadit východní část ostrova kam se stálo na 500 nepřátelských vojáků. Během dopoledne bylo obou cílů dosaženo. Ve 13 hodin pronikly postupující americké oddíly k východnímu cípu Bétia. Z téměř pěti japonských vojáků a korejců pracovních jednotek bránících ostrov bylo zajato jen 146 mužů. Z toho pouhých 17 Japon. Někde v sutinách rozbitých bunkrů ležela pohřbená těla kontraadmirála Shibasakiho a všech vyšších japonských velitelů. Již ráno 23. listopadu, dříve než byl zlomen poslední nepřátelský odpor, začaly mořské včely opravovat obsazené letiště, a krátce poledni na něm přistál první letoun z letadlové loď. Generál poručík Robert Richardson, velící generál amerických pozemních sil v Nimicové oblasti Tichého oceánu, zasal odpoledne 23. listopadu z Pearl Harboru generál majoru Gillianu Smithovi, uh, Gillianu Smithovi a druhé divizi námořní pěchuty blahopřejnou depeši, ve které pravil. Poznatky získané z vašich bojů na Bétiu budou mít pro naše budoucí operace velkou cenu. Nešlo o zdvořilostní frázi. Ještě do konce listopadu přišla do Pearl Harboru řada detailních zpráv a hlášení admirálu, generálů, pozorovatelů a velitelů všech stupňů rozebírajících a hodnotících vylodění a obsazování Bétia. Na jejich základě bylo učiněno mnoho opatření a zlepšení, a protože spojenecké vojáky čekali v Tichomoří ještě dlouhé měsíce těžkých a krvavých bojů, byla poučení z Bétia nesmírně cená. Dobytí Bétia sice bylo hlavním cílem operace Galvanik. Pozornosti si se i další ostrovy atolu Tarava. Jejíž obsazení jednak zajišťovalo Bétiu bezpečnost a jednak skýtalo možnost vybudovat na atolu druhé letiště. Šlo o řetěz ostrovů a ostůvků, táhnoucích se od Bétia asi 12 mil na východ a potom po prudkém obratu ještě dalších 18 mil na sever. Tento úkol byl svěřen šestému pluku námořní pěchoty posílenému polním dělostřelstvem. Jen na některých z ostrovů se nacházely menší japonské posádky, které byly brzy zlikvidovány a námořní pěšáci postupovali tak rychle, že již 26. listopadu dosáhli ostrova Buariki, předposledního v taravském řetězu. Tam však narazili na rozhodný odpor asi 180 příslušníků speciálních japonských výsadkových sil a trvalo téměř dva dny, než byl ostrov vyčištěn. Do zajetí padli jenom dva nepřátelští vojáci. Ne 28. listopadu byl obsazen poslední ostrov atolu Tarava. Plán operace Galvanik stanovil kromě Makinu a Taravy obsadit i atol Abemama, ležící asi 75 mil jihovýchodně od Taravy. Podle zpráv rozvědky, Japonci původně na atolu udržovali početnější posádku, později však většinu vojáků stáhli na Taravu a na Abemamě jich zůstalo jen několik desítek. Američtí plánovači proto došli k závěru, že k obsazení atolu by měla stačit jedna průzkumná rota námořní pěchoty, kterou k cíli dopraví ponorka Nautilus. Jestliže se ukáže japonská posádka početnější, výsledek se vrátí na ponorku a útok bude proveden později většími silami. Nautilus vyplul z Pearl Harboru s 68 průzkumníky a deseti ženisty na palubě s tím, že po několik dnů bude poblíž Taravy sledovat pohyb nepřátelských plavidel a poté, co k atolu připluje invazní loďstvo, se vydá k Abemamě. Dne 19. listopadu kolem 10. hodiny večerní ponorka svůj úkol u Taravy splnila a zamířila k Abemamě. Ve stejnou dobu byliž v blízkosti jižní útoční svaz a radiolokátory na torpédoborci Ringgold a lehkém křižníku Santa Fe zaznamenali podezřelý hladinový kontakt pohybující se rychlostí 20 uzlů na ji. Přestože všechna plavidla Jižního svazu byla na přítomnost Nautila v této oblasti upozorněna, odpoledne se z neznámého pramene rozšířila informace, že Nautilus odplul na západ zachraňovat se silného letce a kromě toho se předpokládalo, že pro zjednodušení situace se bude ponorka držet pod hladinou. Na neštěstí Nautilus ani neodplul na západ, ani se nepodařil. To druhé proto, že se jednak nacházel ve vodách plných nebezpečných podmorských útesů a jednak plavba na hladině mu umožňovala udržovat vyšší rychlost. O radarovém kontaktu byl informován veditel svazu kontraadmirál Hill a protože nemohl riskovat, že jeho vojáci, naložené vojáky invazních jednotek, budou napadeny nepřátelskou ponorkou, dal rozkaz k zahájení palby. Ringold Nautilus zasáhl již třetí salvou. 127 mm granát narazil na základnu věže, prorazil plášť, a pro posádku ponorky a převážené vojáky bylo obrovským štěstím, že neexplodoval. Nautilus se brezkulikle ponořil a dalším přátelským pozornostem se mu podařilo naštěstí uniknout. Dovnitř sice vniklo na 30 tun vody, ale opravářské čety dokázaly i na moři poškození opravit tak, že mohl pokračovat dál k Abemamě. Před rozeněním 20. listopadu ponorka dosáhla atolu, a průzkumná rota se v gumových čunech vylodila na jednom z ostrovů. Tam se američané setkali jen s tříčlenou japonskou hlídkou a domoroci je informovali, že asi 25 nepřátelských vojáků se nachází na jednom z dalších ostrovů. Po přesunu provedeném o dva dny později se veditel roty kapitán Jones rozhodl na nepřátelský oddíl zaútočit. Palba japonských lehkých kulometů a ručních zbraní byla však tak intenzivní, že Jones útok přerušil s tím, že nepřátelská postavení napadne stýlu, zatímco Nautilus, který se stále zdržoval v pobřežních vodách, jej podpoří palbou z palubního děla. Další den ponorka vypálila do označeného prostoru několik desítek granátů a Jonesovi muži znovu zaútočili. I v tomto případě zastavila palba dobře ukrytých Japonců. Kapitán neviděl smysl v obětování svých vojáků střelám nepřátelských odstřelovačů a rozhodl se vyčkat příchodu posil. Nebylo však toho již třeba. Krátce po poledni 25. listopadu mu oznámil jeden z domorodců, že všichni Japonci jsou mrtví. Vysená hlídka skutečně zjistila, že tomu tak je. Z 22 Japonců čtyři zahynuli při ostřelování nautilu a 18 jich spáchalo sebevraždu. To byl konec japonského odporu na Abemami. Jones měl 2 mrtvé a tři raněné. V následujících dnech přivezli transportní rodi staravy větší počet pěšáků a ženistů, kteří hned začali připravovat terén ke stavbě Nového let. Operace Galvanik skončila. Admirál Nimitz napsal, tuto operaci lze považovat za vysoce úspěšnou. Ostrovní základny, důležité pro náš postup Pacifikem, byly vyrvány nepříteli za úplného zničení jeho obraných sil. I když cena zaplacená za Taravu byla vysoká, 980 námořních pěšáků a 29 námořníků padlo a 2100 bylo zraněno, obsazení atelů v Gilbertových ostrovech. Umožnilo vybudovat čtyřinová letiště, ze kterých mohlo letectvo pozemních vojsk útočit na cíle v maršalově souostroví a jak napsal kontradmirál Morrison, každý padlý nebo raněný voják se zasloužil o záchranu nejméně deseti svých spolubojovníků, když později námořnictvo pronikalo hlouběji do nepřátelských vod v mikronéz. Poté, co na obsazené atoly dorazily posádkové jednotky, druhé divize námořní pěchoty, se začala vracet na havajské ostrovy k doplnění a reorganizování. Zkrátka byla připravena k dalším boju.